Splnit všechny vaše sny je připraven největší akvapark ve střední Evropě. Aquapalace Praha je unikátní sportovně relaxační komplex se špičkovým zázemím nabízející široké spektrum služeb pro celou rodinu i jednotlivce nebo páry všech věkových skupin. Nechejte se unášet na vlnách fantazie. Vydejte se po stopách pirátů, vodních příšer i romantických západů slunce pod palmami. Dovádějte v mořském příboji nebo s dětmi prozkoumejte vrak pirátské lodi. Pro ty nejmenší je připraveno brouzdaliště nebo dětské vodní hřiště se skluzavkou a dalšími vodními atrakcemi. Nechybí zde prostor pro relaxaci, na masážní lavici či ve vířivce. Připravte se na nová dobrodružství ve vodní říši. Šest tobogánů dlouhých až 140 metrů, 3 strmé skluzavky a pro ty nejodvážnější Spaceball. Užijte si jízdu ve vysutých tobogánech doplněných barevnými tunely nebo třeba na nejdelším hypogánu. A nezapomeňte vyzkoušet dravý proud naší divoké řeky. Aquapalace Praha disponuje také rozlehlou venkovní částí s unikátní divokou řekou o délce 97 metrů, na kterou navazuje klidnější 350-metrová část. Kromě venkovního bazénu s výřivými lavicemi a masážní sprchou zde najdete také dětské brouzdaliště a vodní hřiště se skluzavkou pro naše malé návštěvníky. V bazénu popíjení a odpočinku si vychutnáte lahodné drinky jako na pláži. Dopřejte si pohyb v 19 metrů dlouhém plaveckém bazénu. Až se unavíte, ponořte se do uklidňujících vln výřivky či masážní lavice. Měli jste někdy chuť podívat se do modravé hlubiny a nechat se fascinovat tajuplným světem pod vodní hladinou? Neváhejte a sestupte na dno 8 metrů hluboké jámy. Nad vaší bezpečností a pohodlím bude bdít kvalifikovaný instruktor. Nechte se zlákat do moderního, dvoupodlažního, plně klimatizovaného fitness centra. Pod vedením kvalifikovaných instruktorů se dostanete do pohody a perfektní kondice. Odpočinek a relaxaci hledejte v unikátním saunovém světě s nejširší nabídkou finských saun a římských lázní ve střední Evropě. Najdete zde celkem 12 různých prohříváren. Jsou určené pro příjemné, luxusní i netradiční saunování. Prostor saunového světa je rozdělen na 3 části. Klasické finské sauny, římské lázně a venkovní část saunového světa. K ochlazení po saunování slouží řada speciálních sprch a ochlazovacích bazénků. Pro uvolnění i odpočinek jsou k dispozici výřivky či relaxační zóny s lehátky. Dopřejte svému tělu něco ze široké nabídky wellness služeb v příjemném prostředí našeho spa. Co vám nabízíme? Relaxační prostory, masážní a tělová ošetření, hydromasážní vany, privátní sauny s výřivkami či exotické procedury rasul nebo hamam. Připraveny jsou také kosmetické služby, manikúra, pedikúra, depilace nebo solárium. Nechte se hýčkat 4hvězdičkovými službami v přilehlém hotelu, který je přímo propojen s akvaparkem.
Čeká na vás 231 moderních klimatizovaných pokojů a suitů. Přirozené prvky a vhodně zvolené barevné tóny vytváří útulnou atmosféru a přispívají k celkovému pocitu relaxace a pohody. V hotelové restauraci Astra či na terase je pro vás připravena široká nabídka národních a mezinárodních specialit. Naše malé hosty určitě uspokojí dětské menu. Součástí hotelu je i rozsáhlé konferenční centrum až pro 650 osob. V klimatizovaných místnostech s denním světlem vám nabízíme nejmodernější multimediální zázemí. Zábava, relaxace, zdraví, krása, vitalita, vše pod jednou střechou. Aquapalace Praha, největší akvapark ve střední Evropě.